Aj Tomáš potom. Každý si bude menej, ľava, pravá. Diabol, LMG! Modrá! Máš? Ale... Teď máš. Wooden wall. Pekne, Granados. Mám ho! Pekne. Desi! Já se podívám tady jako... Se ti pín, vej. Čukni potem. Čukni nič. Bukni s tím o stůl. Vše to rozbíjí. No, já jsem technik, jsem ti pomohl. Super. Nevím, já s tím ale že jsem musel proti, jak mám to tlučit. Že? Že se sladili po půl roku? Že tak nebo tak? Hore, to je jedno. A je tam mizera na oříznutí. Já nechci. Dobře, já jdu. Logik, pojď, Logik, pojď! Jdeš? Okej. What the fuck?